Přeji vám nádherný středeční večer, vítejte u televizních obrazovek. Máme 4. ledna 2012 a před námi je tradiční losování prvního a druhého tahu Sportky a hry Šance. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 8. 14, 6, 41, 44, 18 a dodatkové číslo 3. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 19, 15, 4, 31, 46, 44 a dodatkové číslo 6. Ve hře Šance losujeme toto šestičíslí. 6, 7, 4, 9, 0 a 7. Před námi je závěrečná rekapitulace Sportka první tah. 6, 8, 14, 18, 41, 44 a dodatkové číslo 3. Sportka druhý tah. 4, 15, 19, 31, 44, 46 a dodatkové číslo 6. Hra Šance 674, 907. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Druhé pořadí obou tahů Sportky nám hlásí pěkné výhry. A závěr patří super jackpotu Sportky. V příští hře budeme hrát nejméně o 39 milionů 200 tisíc korun. Tímto pohledem se loučíme a nezapomeňte, i vaše sny se mohou splnit. Na viděnou.